No, nejlepší byl od Nedvědů, Míša Tučný, tady tyhle ty country skupiny, to je jako nejlepší. Kde bys mohl brát jednoho z nich, kde je tvůj nejoblíbenější? Míša Tučný. No, to bude horší, nejradši mám jako kriminálky, ale to bude, těch je hodně, seriály byl dobrý Major Zeman. Tak můj nejoblíbenější sport je normálně sedět s kamaráda v hospodě a chlastat slivovici. Ne, to si dělal srandu. Mimo hokej, fotbal, házená, co jsem hrával jako za mladá. No, to bylo jejich hodně, ale v současné době bych řekl takový ty mladý naděje, malej Mišák, pak ty starší z Litvínova, i to byl Hýbl, Lukeš. No a pak samozřejmě já, že jo, když jsem hrával. No. Tak to je velký jídelníček. Ale nejradši mám volský oko. No tak to neznám. Protože mě chutná všecko a neznám, co bych neměl rád. Jako. No samozřejmě, to je jako slivovice, víno a pivo. Trojkombinace, ta je úžasná. No nejradši mám čínskou nebo asijskou, pěkně ostrý jídla. To je výborný. No tak těch je málo, u nás v Kabiných je hodně málo, ale netroufám si říct, že by tam tak někdo, neznám, nevím. Ale můžu tak někoho znát, když to vyjde, tak trošku ten Čotka, ten je takový trošku, když má náladu s Doudisem, no, tak ty. Tak moje první auto bylo Škoda 105. Úžasný. No samozřejmě, že nejlepší jsou škodovky, kombíky, automaty, to je úžasný. Já bych řekl, že Reebok je takový slušný, dobrý, který dělají dobré věci. Tělocvik. To bylo nejlepší. No, tak nejlepší je pro mě samozřejmě Chorvatsko, nějaký ten ostrov, ty Pak a tady ty, to je něco úžasného. Mám rád všechny, ale léto je prostě léto, který jako si člověk užívá, no. No. Tak první je nejlepší koukat na Wimbledona a pak do očí. To tam nedá, vole. Tak to jako jsem chtěl být opravářem dieselových motorů, co jsem jako studoval v Chomutově, kde jako jsem začal první ročník, ale pak chtěli, abych reprezentoval Chomutov hokej a já jsem řekl, že ne, tak mě vyčutli a skončil jsem v Litvinově. Nejhorší lidská vlastnost je lež a podvod. Jsem se svojí manželkou, samozřejmě. No, tak tam se nedá s nikým chodit. No, tak máme samozřejmě s Pincákem a tady s kolegama na VIPu, tak toho malýho panáčka, na vítězství si musíme dát vždycky.
No. Těžko říct, ale nejhorší je, kdybych musel asi mít v okna nebo luxovat. Jo. To nevím, to tam nejsem po zápase, když se oni češou, ale podle těch seladů je to asi doudena. Ale. No, to bylo, člověče, ve 14. A to bylo s mojí manželkou. No, to bylo v Mostě na starém Zlimáku, kde se hraje dneska ten inline. A já si myslím, že to bylo v takových 7 letech. No, buď nějaký kamarádi, když jako pokecáme, promluvíme, zasmějeme a tak dále, tak to člověk zapomene na nějaký ty starosti.